Ahoj, děti! Na straně nadepsané 10, plný čtverec, pokračujeme třetím cvičením, příklady na odčítání, ale nejdříve přečteme zadání. Ano, počítej a napiš. Tak můžeme si připomenout, že vám může pomoci číselná osa nebo dopočítadlo, a jinak to už si zvládnete, že ano? Tak prosím, držím vám palce a za chvíli si porovnáme řešení. Hotovo? Fajn, jdeme počítat. Tak, 10 minus 1 rovná se 9, já si tady ten dílčí výsledek zapíšu, 9 minus 6 rovná se 3. Tak, takhle to budeme dělat v prvním sloupečku. Klidně mi napovídejte. 10 minus 4 rovná se 6, minus 4 rovná se 2, 10 minus 8 rovná se 2, minus 1 rovná se 1. 10 minus 2 rovná se 8, minus 5 rovná se 3. Ale ta malá čísla tam můžou překážet, takže si budeme je jenom říkat. 9 minus 7 rovná se. Sedm minus 2 rovná se nula. Tak teďka. 9 minus 4 rovná se. Pět minus čtyři rovná se. jedna. Deset minus 1 rovná se. 9 minus 9 rovná se 0. Tak sedm minus 3 rovná se. 4 minus 4 rovná se také 0. Celá zajímavý sloupeček. Tak a teďka už jenom budu takhle ukazovat a vy říkáte výsledek. Nula. Jedna. Říkáte nahlasy ten příklad, že jo? 1. 0. Tak. Snad jsme opravdu nikde neudělali žádnou chybu. První sloupeček 3, 2, 1, 3, 0, 1, 0. Tak to se na to podíváme, to si myslím, tak máme. A tady výborně. Takže jsme se podívali na správná řešení a vy už jste měli tato správná řešení už předtím, že jo? My jsme to kontrolovali. Vy jste to vypočítali celé správně, no tak příklady na očítání umíte?